Takže kvadratické rovnice. Věř mi, je to mnohem zábavnější, než to zní. Jo, děcka a jejich problémy. Sex si zamiluješ. Je to jako honit si ho s tou nejlepší ponožkou na světě. Ale není to jenom o sexu. Kde jsi to vzal? Ten děsnej školník. Ukázalo se, že není pedofil, jen prodává drogy. Sex, drogy a rovnice. A ne, probudím se zase včera. V sobotu večír.